taky nás to, že máme blbě. Tak my máme blbě pořád. Tak kulturní hodinka. Číslo 3. Dentrbské písně pokračování. 3, 4, zlatý údolí, to má vzdálená, jich vejou všech daleko zdravých. Zlatý údolí, co jen vítr zná, divorky se přivypaluje celý. Zálení každýma. Tak já jste tady obolil se pana kolegu, on se trochu odvázal. Tak ukončíte to, pane kameramane. Pane kolega se trochu odvázal. On má epilepsii, pane. Berte ho. Měl vyhraný film. Postup.